OK, what's up lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska tu máme recenzi stojanu na monitor. By the way, ještě jsem do toho nelez, takhle to prostě přišlo, celý rozdrbaný. Jedna strana otevřená, druhá strana otevřená. Já jsem do toho ještě nelez, takže doufám, že tam bude všechno. Tady to je taky takový trefený. To samý tady, jo, je to prostě takový solidně rozmrdaný, to jsem se objednal vzduch na čištění a ten je taky vzatý. Snad tam bude všechno, a protože dělám na to recenzi, protože je to držák na 2 monitory za 1700 korun, jo, což když jsem koukal na ostatní značky, jinak tohle je Alza Ergo, když jsem koukal na ostatní značky, tak držák pro 2 monitory byl třeba okolo 3000, jo, a tohle bylo za asi 1600-1700 korun. Takže jsem zvědavý, jestli to bude k něčemu, jestli to bude fungovat, jestli to bude dobrý. Takže jo, jdeme si to rozdělat. OK. Fakt mi sere, že to je prostě rozdrbaný celá krabice, ale s tím asi nic moc neudělám. Ty vole. Je to. Fako. Hnedka mi vypad. Tady kus. A ty vole, to je docela heavy duty. Ty vole. Dobrý, v krabici už nic není. Všechno mi tu padá. OK lidi, při stříhání teďka toho videa, tak jsem si všiml, že ten obraz se hrozně klepe. Je to tím, že jsem to točil na tomhle starém stolu, který se bohužel hrozně klepe, a jakmile tam člověk prostě pohne rukou, i proto mám teď novej. Bohužel jsem si to nevšiml během natáčení, takže za to se omlouvám. Zkouším to nějak stabilizovat, aby to klepání nebylo tak zřetelný, ale bohužel s tím už nic teď neudělám. Takže za to se vám omlouvám, užijte si zbytek videa. Hromada hardwareu, už je nice, šroubky a tak. Jo, tak. Pičo, tady je normálně, že nehet. Tady je normálně, že nehet. Vidíte ho? Tady. To je nehet. Fuj. Fuj. OK. Další kus braketu. Jako nemá to žádný jako špatný feel do ruky. Tady nějaký ty vole hajzl se zaseklej. Jo, tak. Nějaký varování. Jo. No. Takže. OK. Tady nějaký nevím co. Byl asi na kabely, předpokládám. Průchodka. Ale jo. Dostanete k tomu šroubovaček. Určitě tady tohle. Tady normálně křížový, což je cool. Ty vole. Ale ten šroubovák je úplně že na hovno. Já si musím vzít lepší. OK, vzal jsem první lepší šroubovák, co jsem našel. No jo, to už jde líp. Já úplně nepředpokládám, že v tom bude nějaká obrovská věda. Jak to složit. Podívám se ale radši do manuálu. No jak na to koukám, tak tady ani jako není vyznačený tady ten kousek, co jsem sundal na ty kabely. Takže taky dobrý, ale tak nevadí. Tady ten kus by měl přijít takhle sem. Což mi přijde jako píčovina. Jo, vlastně tady to držím ty ramena. Že tohle přijde sem. A na to jsou... Proč je tady toho tolik? Co, tak to je šroub třeba jak do řetí. OK, začínám z toho být docela že confused. Začínám z toho být silně confused.
wait. Že když to chcete dát skrz stůl, tak tohle dáte sem, takhle, a předěláte to tam takhle, jo, což já dělat nebudu. Takže to si schovám na někdy jindy. Třeba časem se rozhodnu, že ho tam dám, ale teďka určitě ještě ne. Taký šroubky, to předpokládám je na přichycení monitoru. Takže jo, jen počkej, proč tady mám tolik? Jo, ok, takže už se začínám orientovat. Jen to mohli dát prostě do 2 pytlíčků, jo. Jako do jednoho pytlíčku dát, když to chceš přidělat na stůl, a do druhého, když to chceš přidělat skrz stůl. Protože tohle prostě, pak se to člověku plete jedno přes druhý. Možná já jsem jenom idiot, to je dost možná varianta, ale no ty vole, hoši, no se tam ani nedostaneš tím imbusem, abys to pořádně utáhl. Za 1600 korun to jako vypadá zatím solidně bytelně. Solidně. Jinak je to držák na, myslím, že 18 až 32 palců monitor, což je takový jako zlatá střední cesta. Já mám, myslím, nějakou 27 hlavní monitor. Tak, a co teda s tebou, holka? Pak máš vzít tohleto. Asi podle šířky stolu, předpokládám. Ne? Nebo co? Jo, podle asi toho, jak máš velký stůl. Já mám docela širokou desku, já si ji musím změřit. Desku mám nějakých 25 mm. Takže wait. Když já bych to udělal dotah, ale tak to asi bude stačit tady to. Takhle. To dáme na tu vrchní. To hodíme na tu vrchnu. Jinak nevím, jak tady to video bude vizuálně, jakož je to první takový lepší tech video, který se snažím udělat. Jo, on je to vlastně zase na imbus, ty vole. Zase imbus. Že snad to nebude stát úplně, že zaviliš. Ale je to takový provizorní setup. Já jsem furt nepřišel na místo, kam to všechno dát, abych to mohl mít nastálo. OK. Takže máme to asi celý složený. Předpokládám. Já nevím, proč jako ta krytka na ty kabely tam vůbec je. Asi jako když ty kabely tam tím tažený mít nechceš, což já chci. Že ty šroubky tam dáme zpátky. Nebo jako předpokládám, že to je na kabely. No co jiného by to bylo? No hovno, to nebude na kabel. No to nebude na kabel, kámo. To nebude. Protože sice sem vyšli asi dát nějak. Ale pak to, že ho neprotáhneš dolů. No, takže wait, no tak tam tu krytku dáme zpátky. Nevím, proč tam teda je. Na co to je myšlený. Ale nevadí. Nevadí. Jen fakt jako Alza mě ten... Normálně jsem s Alzou vždycky strašně spokojený. Ale tentokrát mě hodně nasrali. Protože zaprvé čekal jsem na to snad 5 dní. Možná díl. A hlavně fakt jak ten balík byl rozmrdaný ta pixla s tím vzduchem, jak je prostě, to je, sorry, ale prostě jste momentálně největší obchod s elektronikou, takže tohle byste měli mít trošku pořešený. Jako ukazují, že ten kabel jde protáhnout až úplně že dolů, tak to wait. Na to se ještě podíváme. Proč používám tady ten blbý šroubovák? No, to je jako... Ten kabel tady prostě nikudy neprotáhneš.
Jo, to prostě, tady to ukazujou, ale to je prostě píčovina. Jo, tam jako leda, že bys ho protáhl takhle, že bys ho tam byl v jednu stranu a tady to zase tak dál, což, ale asi jo, asi dejme tomu, že tak nějak by to mohlo být. Jo, no tady je pak ten vrchní držák na kabely, což je fajn, že prostě ty kabely máte pak schovaný. Jo, to je zase nějak na utahování, ale nevím čím. S tady tím. Jo, tím velkým hajzlem. Ty vole, to je zarvaný, ale jak dement. Ty vole, to se posral, ne? To se asi posral. To nemůže být takhle utažený. Sem by se to mělo povolovat. Jo, ale když to dám tam, tak to jde ještě hůř. Už se... OK. Co to má? To je nějaký napružený, hochu. To je fest napružené. Já se s tím jdu pohrát, dám to na stůl, připevním na to monitory, nějak tam protáhnu kabely. To točit nebudu, jelikož furt mám chromou nohu. A byl by pro mě pain to dělat a zároveň natáčet. Už tak jen to dát dokupy bude pro mě strašný. Takže dám to dokupy a ozvu se vám, až to budu mít sestavený, všechno jako, jak má být. OK, monitory jsou na místě. Byl to strašný pain. Hrůza tam ty kabely do toho schovat, ale povedlo se. A je to jako v klidu. Nastavím si to, jak potřebuju. U toho si ten kabel vytáhnu. No, s tím se ještě budu muset pohrát, no. Protože já mám tady na DisplayPortu mám kabel tuhší, takže to prostě dělá blbosti, no. Doporučuji si tam nechat rezervy vzadu. Jo, tady si prostě udělat větší rezervu, když máte dost dlouhý kabel, ale je to pain. Je to brutální pain. Jo, fakt jako... Tady ten vrchní ještě v klidu, pak tady ten spodní, to už je fakt jako solidní hrůza. Za 1600 not bad, ale mohli to vyřešit prostě líp, no. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Ten produkt není špatný, ale hlavně mě tam seralo to dodání Alzy, dodat dodání, jednání, protože mi prostě 5krát přišla jedna ta samá zpráva, že zásilka má zpoždění, což prostě nechceš, když jako na něco čekáš a těšíš se na to, nechceš na to čekat takovou dobu, anebo aspoň kdyby řekli, že proč to má zpoždění, nic. A rozbalená krabice už víceméně, štíplý víčko od spreje, od vzduchu, takže... Ale ten držák overall not bad. No nic, mějte se krásně a vidíme se u nějakého dalšího videa. Čau čau.